objevený, zapomenutý a znovu objevovaný. Krokodýl konžský, trpaslík mezi krokodýly z pralesů centrální Afriky, je dosud přehlížený druh. Václav Gvoždík, vítěz expedice Neuron, ale objevil unikátní lokalitu a existenci a odlišnost tohoto krokodýla chce potvrdit. O biologii tohoto druhu ani o způsobu jejich života se neví téměř nic. Proto další expedice Neuron putuje do Konga, kde se v těžko přístupných místech vědci pokusí prozkoumat tento doposud neznámý druh, který je ovšem vyhledávanou pochoutkou místních obyvatel. Jedině správné pochopení druhové rozmanitosti může vést k jejímu zachování pro budoucí generace a eliminovat tím obchod s masem vzácných divokých zvířat.